Konečně po dlouhý době tady máme pořádný Counter-Strike update. Kromě nového Inferna taky přidali kompletně nový rank systém a to, že teď všichni, kdo máte Prime, můžete jít a vyzkoušet si Counter-Strike World Battle zdarma. Ten nový rank systém bude rozdělený na dvě části: Premier a kompetitivní. Mod Premier obsahuje pickban systém map a výsledky zápasů v tomhle modu budou ovlivňovat váš Counter-Strike rating. V tomhle novém ratingu jsou sezónní tabulky, pomocí kterých se můžete porovnávat mezi svými kamarády ve svém regionu nebo celosvětově. Původní ranky taky zůstávají, ale kompetitivní mod se mění. Na každé mapě budete mít nyní individuální rank, takže i když například na Vertiku máte global, pořád na Miráži můžete mít silver. Tohle to umožňuje lidem, kteří například se naučili jenom pár map a nechtějí luzovat rank na jiných mapách, jít a trénovat tam proti horším lidem. Jinak nově se kompetitivní a premiér mody nehrajou do 16 vyhraných kol, ale jenom do 13 vyhraných kol. No a teď si společně pojďme projít to nový Inferno, protože to je nejhezčí mapa, co jsem v CSku kdy viděl. Takhle vypadá ta spawn, jediné co mě tady mrzí, že tu nenechali ty piškvorky, to je trošku škoda, ty vždycky sranda hrát, ale jinak zvony tu jsou pořád. Takhle vypadá tahle ta první cesta, to je to úplně krásně zpracovaný, to osvětlení i ty detaily, to je úplně neskutečný, že něco takového je v CSku. Melouny jdou rozstřelit, jo, melouny rozstřelit jdou. No a takhle tady ta druhá cesta, tady asi rádio nenechali, ne. Rádio nám tu nenechali, ok, to je nějaká paprika. Jde hezky rozkrojit. Každopádně jdeme dál, nebudeme zdržovat. Tady nějaký vozík. Ok, sem už jít nejde. Tak, Sucker Mid, úplně krásně detailně zpracovaný. Já nevím, co k tomu říkat, ale jsem úplně unešený z té grafiky, protože když si teď vezmete, že CSko se bude hrát takhle, je mi upřímně líto lidí, co mají špatný počítač. Ok, tady, jo, tady vlastně vyskočit nešlo nikdy. No, takhle jdeme na mid. Mid vypadá tak jako hrozně široce mi připadá, ale to se mi asi jenom zdá. No, takhle long, short, apartmány, ok. Boiler už není boiler, z boileru je nějaká recepce nebo co. No. Já vůbec jako nevím, co k tomu říkat, protože to je úplně neskutečný ty detaily, jak jsou krásně zpracovaný. Tohle je víceméně dost podobný všechno. Myslím si, že gameplayově to bude víceméně stejný ta mapa. Tady asi jít nejde, ne, tady nejde. Graficky je to hodně jiný, ale gameplayově si myslím, že se snažili, aby to zůstalo co nejvíc stejný, protože ty pozice. Tohle tu není v CSGO. OK, ale tady se mi docela často stává, že takhle stojím a obylem zmaličku třeba S-ko a spadnu až do pitu. Takže tohle je docela příjemná změna, ta střížka. Jo, sláma tu není, místo toho tu jsou takovýhle barely. Tak, takhle to vypadá na Ačku, to je úplně neskutečný. A to světlo na tom bajonetu. Takhle teda no. každopádně pit. Pit vypadá OK, tohle je hodně mělký. Normálně v CSGO je tady ta zeď mnohem vyšší, takže se tady dá líp schovávat. Pit hodně nerfnuli si myslím, a co tady? Tady je to, jo, tady je to pořád stejný, tady se dá schovat hezky. Já tady nám odebrali to zábradlí. No ale vypadá to úplně nádherně, když to ještě takhle prohlídneme. Tak a jdeme dál, A-site. Jako boxy jsou rozmístěny stejně. Tohle zužili mi připadá, možná mi to ale zase jenom připadá, možná ne. Tady takhle. OK, ten slop je o hodně užší. Tady se dalo myslím takhle koukat, co už nejde. No a tady se dostáváme už na CT spawn. Ještě do knihovny se podíváme. To není knihovna, to je nějaká vinice už. OK, knihovna je gone. Tohle ale víceméně furt všechno stejný, co se týče rozpoložení. Takže paní, knihovna už není knihovna, ale je to nějaká vinice. Not bad. Tak a teď už pomalu se přes té spawn dostáváme na Bčko. Jo, tady střížka není, místo toho je tady nějaký vozík, který jsem měl oblíbenou pozici takhle za květináčem, no to dost nerfnuli. Že ono přes ten starý květináč, který byl mnohem vyšší, nebylo moc vidět. No střecha není, místo toho je tady vozík. Tak tohle růžek je tu pořád, no a OK, z ruin je nějaký obrovský kostelíc, co jsem asi předpokládám nedá. Takže jako víceméně tyhle ty pozice, co tu byly, všechny zůstaly. Ale graficky to vypadá fakt úplně jinak. Jo, tady nějaký oltář asi. Nebo jak se tomu říká. No. Tak jo, takže zrovna je kostel. Tady tato pozice pořád zůstává. Fontána taky, když je mnohem zase líp vidět přes ní. Tam jak cákala ta voda předtím, tam nebylo moc vidět. OK, všechno stejný. Dark už není dark, ale místo toho tam je světlo. Tady se předpokládám dá pořád vyskočit nahoru. Jo. To je víceméně všechno stejný. A tohle hodně snížili.
No, tady když si čupnete, tak si myslím, že oni vás vidí úplně v pohodě. To v CSGO je to vyšší tady ta zeď, takže se tady dá mnohem líp takhle kempit. No, určitě je to vyšší. Ok, to nemám moc rád, protože tam jsem se rád schovával. Tohle je o hodně hlubší. Tohle je jako o hodně hlubší, no. Zítka pořád stejná. Graficky je to úplně někde jinde ta mapa, to se musí nechat. Ale spíš zkoumám ty gameplayový. Tohle je taky širší mnohem. No trošku to upravili, nenechali to úplně stejný gameplayově. Některé části upravili. No a tím jsme prošli celou tady tu mapu. Ještě Under. OK, Under to vypadá nějaký důl tady. No OK, co tady máme, nějaký odpadky. No a jsme zase na Second Midu. Já jsem úplně unešený z toho, jak to vypadá ta mapa nádherně. Ani to nějak jako se neseká, připadá mi to relativně plynulý. Tady jde skočit sem. Jo, jde. Aha. Tady z kuchyňky udělali úplně celý byt prostě. To je hrozně cool. Ale konečně to pořádná kuchyňka, no. Ten váš premier rank vidíte tady. Já už jsem vyhrál 2 zápasy, takže ještě mi zbývá 8, abych dostal svůj první rank. Když kliknete na tohle a dáte tady premier, tak se tady můžete porovnávat s vašima kamarádama. Uvidíte tady vlastně všechny vaše přátelé a můžete vidět, kdo má jaký rating. No a to, že místo na 16 vyhraných kol se hraje na 13, upřímně beru jako pozitivní zprávu, protože některé ty meče, obzvlášť když jste dostali tým, který nebyl úplně ideální, byly fakt jako extrémně dlouhý. Myslím si, že těch 13 je takový krásný kompromis mezi dlouhýma zápasema a shortmečema. Každopádně všichni, kdo máte Prime, byste měli dostat přístup do Counter-Strike 2, takže doporučuji si to zkusit zahrát. Můžete mi do komentářů napsat, jaký na to máte názor, jestli se vám to líbí nebo nelíbí. Určitě se pokusím natočit nějaký video z toho premiér modu. Každopádně mějte se hezky a čau.